Vita, jak to všechno tak stíháš? Ty se objevíš v Holandsku, za chvilku se objevíš a tady na Slovácku. Jak to děláš? Co jsi tam dělal vlastně v tom Holandsku? Víš, protože mám rychlý auto, tak to všechno stíhám, ale tak v Holandsku opravdu jsme vyjížděli do Holandska ve středu. Hráli jsme se s Hodonínským symfonickým orchestrem v Hágu. Jsme měli jeden koncert a druhý koncert byl v sobotu, ten byl v Nardenu. No a jelikož teda jsem slíbil, že budeme hrát v Rakičkovicích, no tak to by se nestihlo, poněvadž orchestr se vrací zítra poledne, tak říkám, nemůžu vynechat Rakičkovský festival, který je 44. Mm-hmm. A díky teda Joškovi Novákovi a samozřejmě i Tomovi Pavlušovi, kteří to vlastně založili a má to úžasnou tradici, jak je vidět, tak posluchači si myslím, že jsou velice spokojení a říkám taky, proto teda jsem pospíchal, abych to tady všechno stihal. Takže ty jsi ani nespal, nebo jak no, to? No já jsem spal jenom chviličku, jenom chvilku jsem se prospal a jsem tady. No a co teďka má u nového žadověci, co teďka chystáte, vy máte nové CDčko, nebo co jsem zaslychal? CDčko jsme měli, jsme vydali 55, teď jsme točili DVDčko pro českou muziku, teď budeme 22. točit další pořad pro tu českou televizi. No jinak se připravují další koncert, další vystoupení. Jaké vystoupení vás čeká teďka v nejbližší době? Kdyby vás se mělo navštívit? Nejbližší době. Je toho moc, co? Ty, no to ty hraješ v různých kapelách? Ne, to je jenom v symfonickém orchestru a tady ve svojí Rechovce, jo. Ale budou to teďka Bojkovice, Olbramce u Ostravy, Jihlava, Kyjov. No. Prostě musel bych... Leto je plné. Leto je plné, ano. Tak děkuju, Láďo, děkuju. Díky taky, jo. Maj se, díky.